Zdravím vás u dalšího videa. Dneska jsme si pro vás vybrali zbraň od značky Gun a model Springbok. Jedná se o semiautomatickou zbraň, takového klasického tvaru bullpup. Je to jedna z dalších zbraní značky Kalibergan, která je na trhu se vzduchovkama už dost známá. Sídlí v Praze a vlastně kompletní výroba probíhá v České republice hlavně používají buď výroby CZUB, anebo Lothar Walter, to záleží na rážích. Každopádně všechny hlavně jsou bez čoku. A tato zbraň se vyrábí, nebo bude vyrábět v rážích 5,5 a 6,35 a, a je plánována také výroba v ráži 7,62. Už kdysi si Gun přišel s modelem Capybara, který byl plánovaný na to, že z něho bude vytvořena potom semiautomatická zbraň, ale vlastně nikdy k tomu nedošlo a vždycky ta kapibara byla pouze jednoraná, nebo tedy, ano, jednoraná zbraň na zásobník. Proto vznikl Springbok. Ten název Springbok je vlastně, pochází z antilopy, nebo nepochází z antilopy, ale má vyjadřovat antilopu. A asi je to spojené s tím, že by ta zbraň měla rychle přebíjet a tím pádem i ta střelba by měla být rychlá, tak jak ta antilopa umí. Teď si k tomu něco řekneme bližšího. Takže zbraně vybavená taky kevlarovou láhví, která má kapacitu objem 580 ml. To znamená, počet výstřelů je tam opravdu bude velký, to si ukážeme při tom testování, ale je to opravdu zaručené, že tam bude hodně výstřelů. Na zbraní už v základu je dřevěná lícnice, která je pěkně provedená, tudíž nedochází k tomu, že byste dávali při tom zaměřování obličej na nějaký studený kov. Tady k zezadu uvidíte vlastně stavěcí šroub, kde můžete vlastně po očrobování vyjmete nějakou základní pružinu, můžete tam dát tuningovou pružinu, můžete si s tím zvedat výkon, ladit komplexně tu zbraň když se na to dívám, tak z mého pohledu je to trošku nešikovně nasazené až tady do dolní části té pažby, kdy opravdu asi nejlepší varianta je si to odpažbit a potom s tím šroubem manipulovat. Nedá se to moc příjemně s tím manipulovat, já nemám velké ruce ani velké prsty a i tak mi to dělá problém tady kolem té pažby s tím šroubem potočit. Pažba má nastavitelnou bodku, což je taky příjemné, protože každý má ten, ten úchop té zbraně jiný a celkově se dobře zbraň drží. Co se týká lahve, tak ta maximální plnící tlak je 300 barů, to znamená celá celou zbraň můžete plnit na 300 barů, ale jak víte, z lahve těch 300 barů dostanete jenom párkrát a potom už ten tlak jde dolů, takže asi ideál bude to plnit na nějakých 250 barů. Zbraně vybavená taky čtyřikrát ryzlištou, to znamená na vrchu a potom po každé straně a ještě tady ze spod je vybavená taky ryzlištou. Má power plenum, které je, myslím, o objemu, to se ještě koukneme při testování, ale řekl bych, že objem je 57 ml, pokud se nepletu. A tady ze strany je vlastně nabíjecí páka. Z téhle strany vidíme nabíjecí páku, z druhé strany vidíme Dva manometry. Jeden manometr ukazuje tlak v láhvi, a pro nás je nejdůležitější ten manometr, který ukazuje tlak na regulátoru. V základu u té 5,5 by měl být tlak na regulátoru nastavený na nějakých 125 barů, a přitom ta zbraň funguje nejlépe. Zase ukážeme si to při těch testovacích výstřelech. Můžete si to samozřejmě nastavit navíc, a k tomu slouží tady ten tady ten kříž nebo hvězda, do kterého strčíte imbus, potočíte s tím. Samozřejmě nejdříve musíte odpustit tlak, který je v powerplenu a potom si to můžete nastavit a můžete si buď přidat nebo ubrat ten tlak na regulátoru. a 5,5 má zásobní kapacitu 13 výstřelů. Jedná se o zásobníky trošku jiné konstrukce, než jsou klasické, klasické zásobníky u modelu Cricket takže jsou to předepnuté zásobníky plno, plně kapotované. Zbraně vybavená, jak už jsem říkal, hlavní buď CZUB nebo Lothar Walter, ale délka hlavně u všech ráží bude 600 mm, je plně kapotovaná, to znamená, že už odsuť až po konec hlavně je šraut a na konci máte 1,5 UNF závit, který je pod krytkou, když ji odšroubujete, tak vlastně na ten 1,5 UNF závit můžete našroubovat jakýkoliv moderátor hluku a v podstatě od jakéhokoliv výrobce, protože ten závid je standardní. Co se týká, tady to našroubuju zpátky, co se týká pojistky, tak pojistka je umístěna nad spouští. Je to takový kolíček, který předcvakáváte zleva doprava, takže velice pohodlné řešení a v podstatě došáhnete prstem Není problém takhle cvakat při střelbě. Potom dále takovou raritou je, že i přesto, že je zbraň vybavená kevlarovou lahví, tak se neplní rychlospojkou, ale je tady takový, taková zarážka a vlastně do ní vložíte plníci pin klasický. Takže netrčí tu nějaký konektor na rychlospojku a vypadá to, za mě to vypadá elegantněji, než tam mít konektor na rychlospojku. Co se týká celkové délky té zbraně, tak zbraně dlouhá 870 mm, což je takový, takový, standard. Váha je trošku vyšší, protože se jedná asi o, ten, o tu semi verzi a je tady to tělo je dost robustní, to znamená váha je 4,1 kg a to bez optiky. K tomu musíme ještě připočíst optiku. Firma Kalibrgan už vyrábí vzduchovky dlouhé roky, a vyrábí si je úplně od základu. To znamená i pažby, v podstatě kromě hlavní a kromě kevlarových lahví, jsou všechny díly vyrobené firmou Kalibrgan. Je to záruka, myslím si, dostatečné kvality a zároveň si to dokážou kontrolovat tu výrobu, takže v té cenové hladině kolem 40 tisíc už se jedná o opravdu kvalitní zbraně a tím, že jsou používané i hlavně buď CZUB nebo Lothar Walter, tak ta přesnost aspoň u toho, na co jsme byli zvyklí, a to, co jsme testovali od firmy Calibergan, tak vždycky to bylo super přesné a byl to takový ten nejvyšší level těch bullpup zbraní na trhu. Takže konečně na druhý den jsme se dostali k testování střelby s Caliberganem Springbook. Budeme střílet slagama od ISB, to znamená knockoutama ve váze 1,645 gramů. Zaměříme se hlavně na to, jak bezproblémově funguje ten semiautomatický režim u tady k téhle zbraně a samozřejmě zkusíme i trošku přesnost. Někdy v budoucnu natočíme i nějaké destrukční video venku, protože tady k tahle zbraně je určena na rychlou semiautomatickou a zároveň přesnou střelbou, takže si myslím, že to video vás bude určitě zajímat. Tak pojďme na to. A zásobník máme za sebou. Je to opravdu rychlost. ze začátku jsem mačkal trošku pomalej spoušť, protože jsem si chtěl vyzkoušet, jak to funguje, a pak když si člověk na to zvykne, tak je to opravdu sranda. Zkusíme ještě druhý zásobník. Je dobrý, když dáte vlastně nabíjecí páku do zadní polohy, tak zatlačením dolů a ona drží vlastně v té zadní poloze. V tu chvíli můžete vyndat zásobník, z toho jsem měl trošku obavu, jak to budou mít promyšlené a jestli to opravdu tak bude fungovat. Zásobník je vlastně předepnutý, na jedné straně ho takhle otevřete, vždycky, když chcete vkládat slagy nebo diabolky, tak ho musíte jakoby takhle přetočit, ten vnitřek, vložíte první slag dovnitř a potom už to drží a vkládáte jeden za druhým. Není to vůbec nic náročného, tím, že jdou ty dvířka otevřít, tak je tam opravdu pěkný přístup a jde to velice rychle. Jo, trošku je tam větší odpor té pružiny na tom zásobníku, ale jak si na to ruce zvyknou, tak pouze po vložení toho prvního slagu nebo diabolky se už to zasekne a pak už to nemusíte držet a vkládáte jednu po druhé. Tak pojďme na ten druhý zásobník. Tak, odjistíme, Takže pojďme se podívat, jak to dopadlo. Střílelo se mi opravdu fajn a za celou dobu se v podstatě ten semiautomatický režim nezasekl. jedinou věc, na kterou si musíte dávat pozor, to znamená nastavit dobře ten výkon té zbraně, aby se to automaticky prostě přetáčelo ten zásobník, aby fungoval ten semiautomatický režim a potom na dobré přetočení toho zásobníku. Musíte to, ten vnitřní mechanismus naplno přetočit a potom vložit ty slagy. Kdybyste tohle neudělali, je možné, že vám nedostřílí celý zásobník. Stalo se mi to celou, za celou dobu jenom jednou, a to jsem si uvědomil, že jsem to opravdu nepřetočil až do konce. Jinak přesnost je opravdu perfektní, to se můžeme podívat, že na těch 25 metrů střílíme všechno úplně do jedné díry. Tady ten první byl ústřel trošinku, je to ústřel o pár milimetrů, ale jinak jsme zase v jedné díře. Jsou to slagy a ta vzdálenost je 25 metrů, takže to není nic extrémního, venku to potom otestujeme na 50 metrů a možná i 100 metrů a uvidíte, jak se to chová. Já jsem s tou zbraní spokojen, řekli jsme tam pár výtek nebo pár věcí, které já bych osobně změnil, ale jinak střílí dobře a celý ten mechanismus funguje perfektně. Je samozřejmě trošku těžší, ale kdo chce semi automat, tak prostě se s tou váhou musí smířit, ta zbraň bude vždycky trošku těžší.